Novotný 123, Filip Hartmann 125, Jirka Rezek 110 a druhá řada Pavel Holub 126. Filip Hartmann jde do vedení, ale Jirka Rezek nakonec zaklapnul, nechal tam Jakubovi prostor. Hartmann, Rezek, Holub. Filip Hartmann jede jako jediný v této divizi turbomotor. Thank you.
třetí dojíždí Jakub Novotný. A čtvrtý Pavel Holub.